Tak, vítám vás tady zpátky na streamu, zpátky na YouTube. Dobré ráno, nebo už poledne, Fnatic versus BLG, Bilibili Gaming, Fnatic, můj favorit na výhru celého eventu, versus tým, který loni vyhradil NRG s Ardisem a s Finesem, takže, čus. O, Alfa Germinus, první kill za turnaje. Kdo je tam nejsi letos? IRL Spikos. S Batuškem. Tak snad další Masters budou v Praze. Domluvíme. Vanvej na CT. Jako se nezdá, že ty byli prostě jsou jako furt profesionální tým, takže... Nepodcenit. Hlavně to nepodcenit. A jedem. Booster Astra mimochodem místo Brimstona. Počkej, klid. Nice. Kamaráde, ty dresy prostě v pyžamu tam sedí. Ajajaj. Tak jeden bulldog na zemi. Realistically to try to swap that weapon over to though. Can't act the only one. Lepší jak ty ohnivý jako to asi, jo. Já mám rád ten jejich basic prostě. Kámo, oni to prohrajou. Jako YZ je ten, YZ? To je ta rejska? Tak to je ta rejska, která porazila kámo. Kámo, oni prohrali proti čistýmu eku. Proti čistýmu eku prohráli. And it's similar scenes. Aemon, he's going to be the hype guy as well. Hezký, že jim nechají čuchnout. Booster. Cowboy. Krása, Booster bez skillu. Booster má formu, kamaríde, ale not liking what they see on this beast. Chocobis. It'll be a full ship through the teleporter, work their way over here towards A, but faster rotate our Durka. Není humoresky, to byl Ray Forcey, Indonésie. Nepokračovali pak ve stejném složení. Co dělá Hero? Co dělá Alfažer? Co dělá Derke? Si vyhrou dvě kola BLG, ještě tak konec. Ole! Nazdar! Tady dával Booster furt killy předtím. Jdeme. Co tam dělá, když jsme ještě nedostal ten spray? Čekat. To co je, kámo? Má svýho. Tak to je jedna z věcí, co jsem taky neviděl ještě nikdy, kámo. Paint shell gonna be sent. The bounce through. Neff gonna be interrupted. Rerouted for a moment. Flexing on them. The team now starting to rotate out. Somebody realizing he's not gonna catch. Swings back around through the link. Still have this op to worry about as well. Kamalady tady check se nevypadá moc úspěšně zatím. Dobrý sak. Dobrý kill, raketa. Alfažer první. Booster. A jedem. GG, vyhráli jsme retake. Nazdar. Flexin. 4v5 retake, kamo, úplně clean. Čousky by dělal kus. To ještě 80% jsem fresh. Nazdar, vypodiv. A ještě suck. Plenty of damage down onto Neff. Co hraje Leo? Za sebe teďko. Relaxuje.
Mně se líbí, jak ta Viper ultina na shortu. I dřív dávali všichni špatně, od té doby, co Carmine Corp našli ten lineup, tak všichni už teď používají tu ultinu. Všichni mají takhle už rozlezlou až zpátky dolem. Shoutout od Carmine. Tohle je největší blbost, kámo. Jedna z věcí, co nejvíc nemám rád, je chodit do ty Viper ultiny, zkusit najít tu Viper. To je prostě smrt. To get himself that headshot, but Turka drawing down with the ghost takes out Neff. That's a spike stranded back site, covered by an operator. Just flexing all on his own. Try their luck at B again. Kind of that same old Billy Billy push. They really like these coordinated hits between Hookah and the Octagon. A good flash catches Hero. Yeah, flash to spot out Hero. Come on. A bit of util, try to survive here. Come on. But cannot. Jaký by execute čistka jako. Alfa R je hodně nesvůj zatím. Je by si nalepit toho knírka aspoň. Nebo jako dokonce eventu mu naroste zase plnovou sek, ale musí se do tam dostat do té pozdější fáze. Derke váš tady známý. Jako halus, kam se Derke dostal od nás normálně ze streamu, když jsme dělali watch party, tak tady hraje Champions, jako to je dobrý ten. Dobrý posun. Krasný aspas odešel si Cloudu, vole. Cloudy mi docela chybí na těch international zápasech. On the far side of it, I believe. Spot out on the one. Alfier finding that elimination. Wingman 7, but that does not check the close. Něm neví o tom druhém. Aziz! What? Huh? Made aware. Jak se natočil na něj? What? No, tak Aziz se úplně nafetoval. Běžel doleva a otočil se doprava. He cannot hold his ground. Fnatic gets a little bit of 5v5 retake, by the way. Oh! Aziz žije! Už ne. FPS hra toho docela, ne? Čet. FPS hra. Derke! Jak ho pokryl, WTF? Kámo, on musel být do BPOVčko, jak zabil 3 lidi v jednu vteřinu, jako. Comes to their execute, so this time around. Just Nable Beaks, Breachem. Reading at least the early part of this round. It's just these post plants they've got to shore up. Goes up or out, spot out, oh! Over to YZ, but he jumps right over it! Come on, no, difnul jako svině. That's Magor, tu, ten týpek, vole. That's fuck Magor. It's firmly in the hands of Billy Billy. Oh, this is just incredible stuff from YZ. Ten týpek mě sere, vole. Absolutely unreal. Kdybych defoval, někdo mě nějaké pokryl, asi bych se zamilovala. OK, chat. Má to tady... Jak ryznout slečnu, máte v chatu na návod. Ta ultina není na bombě, by the way, ta ultina není na bombě. Ale to je safe. Continuing to thrive. Bowser pro Pablita. Pro Pablita. Alfair si hrozně koleduje, kámo. Space bought, but that's about it for now. Thrash at the ready, Alfair sending it. Goes through elbow. A neumí skákat s tím vůbec. To byla nejhorší ultina, co jsem kdy viděl, ale on s tím prostě běhal po zemi. Mosh sent Durka arriving in from behind. HP bars completely and utterly wrecked at the moment here from the side of Billy. Billy is wise. He tries to turn the tides. Flex and able to get his ground. Come on, 20 životů, dobrý. The cleanup is there. The defuse will come through. Fnatic denying the tide up. Krása. Go ahead and try to clear out the back. Jakože tu ideu tý volis jsem už viděl, že vyskáčíš z hooky. A vždycky se házela rovna. Oni hodili jako šikmo, ale může být lepší. Chronicle still going to be good for a shot, puts down YZ. But now it's a rotate through the defending spawn. They try to get themselves situated on it. Hero hrál se mnou rankedy a
Supermassive Blaze. Počkej, my jsme ale prohráli to kolo. My jsme prohráli ty pistolky. Neboj si dělat prdelka asi z nemocného člověka, ne? Ó! Kámo, ty by má životku. Flexin! On fakt flexuje, kámo. Ale počkej, ty by je zpátky. Alfa je zpátky, vole! Fnatic Classic, pojď! Ty vole, Škoda! Tam mám vyřvaný kvůli YouTube videím a songům. Jaká moje teorie? Myslím si, že časem se to spraví, ale už mi je 23, takže podle mě jsem v prd. Ale že bych šel nějakou operaci, ale to se mi nechce. Flexin for now just tucked within his own smoke as the site gets taken, the plan comes through. I think that's hlásek. Díky moc. Děkuju. Ve 4K už teďko novodobě. Novodobě už ve 4K. Doufám, že to vidíte, chat. Doufám, že to je vidět na obrazovce, co tady stojí. Tady je otázka, kdo vyhraje Champions? Tady je odpověď. Čau, Vader. Hero hraje zatím prd. Widely. Players ready to just be taken down by the spike. Flexin gonna be in a bit of a rough position. Flexin. No flexoval. Go sprinting across. He will die to Durka. Let it go through to U-Haul, and it is gonna catch. One on the backside there, but I think that's all just a bait. Hit onto Yosemite, but oh my god, Flexin! Into the smoke finds Alfier. Which game? Readjust, clears out. That dizzy. Durka now here, but player's gone around and YZ the one taken down. Doufám, že ho tam sečil nul. Still plenty of firepower available to be able to. To už se nerozvíme, volem. Má o jeden sečil míň. Ale sám je na boxu. Počkej. A nebo se double boostnuli. O, co stalo tady? Ok, doufám, že se double boostnuli ty BLG, jinak bugovali. Ale ty F, na těch se to nerozví. Oni přijde, že vypadám starší normálně než on. Což jakože... Není dobrý. Plant coming out and Alfier, he reads it like a book. I got you. Knows that they're going to be looking for the interrupt. And finds the punish before the Baki shot can even ring out. na to, že na těch turnejch jeden ze starších. Jemu 29, no, myslím. A je handsome. Handsome 21, třeba bych mu řekl klidně. Jako když se zasoustředíš, tak má trochu vrázky, vole, ale... O! Oh. Mluvím o boosterovi? Jo. Booster není to. Tak. Geige. Není Geige. Chceš mi si nějaký hráč vůbec? Je Geige. Jakože veřejně. Nazdar. Level pump normálně. A ty jsi Geige. OK, a dost, to píči. Oh, it's all just a ruse though. Yep, the wide rotate all the way back. Still do have the linger here from K9. If he hears any contact, just chilling. Waiting to see if... Jak se ti líbí Fnatic dresy? Jaký dresy? Ten mají pyžamo. Jak mají pyžamo? Se samolepkou Fnatic, vole. Nevím kam, musím si je pořádně prohlídnout. Convinced Billy Billy that this is a B hit now with how much time it's taken. Ale jako asi to k tomu sedí, ale asi to je fajn, jakože máš na event jiný dres.
Oni na něj zapomněli. A YZ vyfnul. Jako YZ tam hraje skoro sám. Orb gonna be picked up. Double TP back across here towards A. Neff is dead. And all K Knight can do is stay tucked and hope that they don't come hunting. I think they just convinced. Tady psal, kdo to psal? Shouty psal. Backpedal as quietly and quickly as he possibly can. Does manage to make it out towards safety. Ten, tam je nelidský rozdíl mezi Radiantem a profi hraním. Už je jako tier 2 hraním. Tam každý z nich, kdyby hrál aktivně rankery, tak by měl být schopný dát top 50 třeba na serveru, vole. Kdyby to hrál jako aktivně, vole, a šlo mu o to. Spoustr nemá Radiant, tak spoustu z nich nemají Radiant, protože to nehrajou. Tam víc lidí nemá Radiant než má, protože nikdo nehraje rankedy. O, ještě máme šanci dát killy, Spoustr. Vyhrával ty turnaje. I v jiných hrách jmenoval se Niso. Potom ho Riot uklidil po prvním větším turnaji. Ale pozor, tady se comebackuje. Nizao, ne, Niso. Niesov Němec. Cheatoval už batalionu předtím. Děkuji, Trasnia. A potom ještě Nisai. Tier 1, jakože. YZ and Neff also getting very aggressive there towards long B. Tam je tady kontrol a všeho, to se nedá, vole. Riot je až moc dobrý na to, vole. Tam dojdeš hrát na jejich kompu, oni ti nastaví komp, ty si neneseš žádnou flešku, vole, maximálně nějaký software v myšce nainstalovaný, ale podle mě, kámo, nevěřím tomu, že by to neměli po to pořešený zrovna tohle to, ale... Mouser! Jo jo, to je pravda, co napsal Urza chat. Mouser! Hero je zpět! Dobrá ultina. Nazdar! Záhradní trpaslík. Můžeme zahrát někdy tu. O pozor, druhá mapička, už to je zrychla tady. Teď jsem přišel. To už bude stomp, tuhleto no, to už bude stompíč. Co tam hrajou? Breach, Neon. Jako chápu ten komp, ale... Kovalský analysis. A zatky seniors tam dej. Ale tak potom. Pushing forward, catching him off guard. Alpha German, nový skin. Nový starý. Triviador, to neznám vůbec. Znám Travian. Ale kámo, oni se mu line-upnou. Kolik mají životů, kámo? 5,5. Oh, tohle mi dělá věci, kámo. To mi dělá věci. Triviador je dobyvatel, jakože jedna ku jedný dobyvatel. Bude never sweep, jo, Jagger. A potom... Able to find the second headshot and Fnatic will convert the bonus. Ken K Knight just with a frenzy in hand. A couple stingers of guard. Ale je to furt na telefon jenom, ne? Hajdalak. Počkej, to je stomp jak blázen. Hero now spamming through the wall. Gets rid of Flexin, strands the spike. And Yosemite will just get one tap there. Jaké je tvoje top 3 nejlepších hráčů na světě? Lotus, so definitely a bit surprising. I think
O, těch all-time gun hráčů hodně, jo. Prostě já to beru tak, že když se byl prostě třikrát, čtyřikrát na těch, asi čtyřikrát, nevím, to je random, jo. Prostě když jsi byl hodně na těch international eventech a nevypadl si při prvním zápase, tak prostě už jako seš, vole, to znamená, prostě Paperex, vole. Swing out, jump back. Včetně Benkei, I guess. Lurk v lurk over at A. Atak. Starý DRX. With an opportunity, so maybe even up the count, but he's pushing over here towards the door instead. Třeba Sugetsu, ale ten fell off nul dost. Nebo celý Navi spíš fell off nul, než že on by fell off nul, ale celý Navi je takový. On cleared sight. Aspas Glazin. Jsem říkal Aspase, že je top 3 all time. Top 1. Těžko říct. Teďko, co tady říkám, to všechno nemusí být pravda, vole, a to tom eventu se to, ten kombosák ještě s Odin spamem, no tak to je nádherné. Ten Odin spam ho tam slownul, vole, v tom saku. Ještě víc. Teda o tom eventu zjistíme, prostě strašně se těším, kamo, doufám, že se to stane, že bude Aspas versus Texture. Protože prostě reálně nevím, vole, kdo z nich je lepší. Sayonara? Sayonara je top 1 tier 2 hráč zatím. Kom je jediný z last vítězů, kdo je na Champions? 77 for armor. Knight just barely tagged up. They're going to try their hand at the other side of the map, leaving Nath to just get taken down as soon as Ah, see, actually. Yeah, yeah. Dies for it. An attempt at a fake. They still have to try to get všichni vypadli close, no. Oh! Kámo, nebylo toho třetího. A my radíme. Krása, krása. A úkol foragovat. Heard one going out. Hero now able to find one. The stuns do come through off the relay bolts, but no one can push forward. This Viper wall from Chronicle continues to hold them at bay. He is locking down all three sites by. A nevím, jakým týmu byl před Loudama ani. High low set up. Odin to one side, the swing forward, and it's just Odin race, prostě nádhera. Absolutely minced. This is so difficult. For Yosemite right now. Read this. Nope. Thinks about Joester. Angle's a little bit wrong. Flawless here from Fnatic. V time, vole, a byl. Oh, jednu dobu nejhorší. Teďka už je asi nejlepší. I know you do. Prowler to search. Noting that they're there in the connector. Ale jako líbí se mi, že co musím mocní u Aspase je, že jako všichni glazujou do extrému, tak aspoň mi přijde, že mu to neleze za stolik do hlavy, vole, že se nechová jak čurak. To je nice. Že je furt stejný prostě. Jo. Oh, probablita! Probablita! Tyhle ten je dobrý, kurva. Vidíš to? Vidíš to? Na 30 prostě tady dává taky lepecky. Legendary upset od BLG. To by musel být má půl split. No, co dělá ten YZ? To je plný magor. Already two kills, the Sigmund for one, the Vandal for the other. Flexen pushing forward into the smoke, paranoid out of his mind, and Boaster will shut him down. Konac je mega v píči poslední, ani nevím jak dlouho. Ty vole, to je prostě Farmandos. Vole, co tam dělal s tím? Chamber meta pryč a Jumpy pryč, vole. Oh. No jo.
is trying to make a pacey hit, maybe bait some audio over towards. Už se vezou. And he nails the flick. YZ shut down. And K9 with a nice counter spray across. We'll pick off Chronicle. Nejlepší liquid byl, že tam byl Scream, že jo, ještě. Actually. A Nivea, když došel Nivea, kámo, to byli úplný mastodonti, vole. Bouste, pojď, one tap, pro Pabla. Dej mu one tap, pro Pablí to se. Ty sračko, on to hraje vychovaně, to je srač. Ale Hero to nehraje moc hezky. V Turecku ho naučili hrát takhle, no. Hezky. And has it. Fnatic, they give them some space. Just keep that Odin quiet. Ready to strike it in. To byla solidní, ale. Peeking out ahead of that trap wire. Actually does get him through B main. Why is he, however, able to find one? His boss is going to be taken down. Slide across and oh, the headshot nails it. Já se omlouvám. To je zase musím do toho volu. Milionáře zmíní? No. A milionáře Alexie kde? Tak kam hodil ten reveal? A zabilo stejně. Hele, večer ranky, kde já streamoval? Aha. Tak to jo. Doufám, že dojde někdy, ale to je v takový čas, kdy on spí. Ace. Alfire, to jo, to vím, no. Na Havenu hrajou Yoru ISO. Já se nepletu. Setting up for this retake. They both gonna be sent. They're trying to get their way out of the smokes here. Hero able to find one, but YZ and Nep. Choose. 3v3. Both. 3v3, a Boste se jde prokily. Has been able to dump the operator. Has a vandal in hand. Making some noise. A to ten Crosshair, kamaráde. Fere. Paranoia still at the ready. Čau, kocourku. Dobrý reveal. Jak ho nezabil? Mu nechal jeden život. Nazdar! Retake. S-tier. Opa. Touchpad je moje košiška. Prosím. Vysvětli. A booster 10 kilů. Škoda, že na 11. Two kills found here for Nep in replies. We find ourselves now into a 3v3. Alpier down to 40. Why is he approaching from behind? Swing out, they spot him. They know that he's got the share, which is a glimpse. He needs to push his way forward. Play a little bit of ring around the room. Okay, tady se to pobláznilo. Alpha maybe outdoing him a bit. Swings around the back. Do smoku dal Hero. Může smoku. Finds himself a third. Tap onto the spike. Why is he opening things up even further? Is Hero? Jedna ve jedna. Trying to live up to the name. Knows that he's right in front of him. Come on, Hero, 14-4. 15-4. Red Bull Clutch. Hezký cast, ale co není, může být. Třeba se ještě k nám někdo vrátí. Děkuji. Pozor na Vajry, ale to byla dobrá ta Vajra, že? To byla dobrá ta Vajra. Šikma. Push out, the swoop around, playing distract here, drawing the attention as Chronicle will fall. Alpier though, eventually able to stabilize, finds that first. Ještě nebude GG, nebo? Jako ty, jak má životku. 16-4. Potvičí. Booster, ale. Kolikže jich nesmí dát? Booster with one, YZ finds a second. Relay Bolt looking for the stun. Doesn't bounce quite deep enough, I believe, to actually connect on to Chronicle. Já jsem košiška, touchpad in the case. Luxon here trying to hold the door, eventually finds the kill. A touchpad o tom ví? Asi jo. Takes him down and now it's a 2v2. 14? Kámo, pojď. Na teko, umři. Umři ještě, kámo. Ještě nemusíš vyhrávat tu hru. Jde jedno a pak umři, kámo. Come on, brav. Jeden one tap. Nice.
Jako jeden kill. Ale ten kill ještě musí dát. Kámo. Billy Billy clings to life for a little bit longer. It was looking possible for a brief little moment. But line through, showstopper gonna be popped and YZ blind. Už chápu, proč předtím používal ten prst tak, jak používal, protože PLG, což se nemělo stát. Takže Derke to má z memu. Takzvaný internetový mem. Now has the nightfall. He's gonna have to send it, but how well can they play off the back of it is gonna be the question. For now, he's drifting his way forward over towards that door. Nightfall sent. Gets the catch here on damn near everybody. 2-3. Asi finito, ne, chat? Je to finito? Jako pěkný kombo těma dveřma. Pěkný kombo s těma dveřma. Booster! Booster! Bowser! A ještě to vyšlo Pablovi o jeden kill. Neříkej, že to není borec. Je to absolutní borec. Měl bys mu poděkovat, Pablo.